Budeme soutěžit sami. Tak, moc děkuji, že soutěžit. Papa. Papa. Děláš papa? Řekni dědo, otoč mě. No ale já možná... Tak pojď, Jirko. A prolez obručí, jo? Aby jsi se dostal tam. Zvládneš to? Jo. Ahoj. Maminka. Ježišmarja, starou. Zuzko, prosím tě, na nějakém stanovišti dostanete medaile. Máte mě tady v tím zapalíček. Musíme to takhle vzít. Já vím. Čekej. No, vidíš to. Ty, to vidíš to. Dobrý den. Po vás poprosíme pro les obručí. Dobře. Mamka to menší. Běž. A mamka může taky. Jo, já tady na zatočená. Zvládla jsem to, ani. Funguje to. Sopka. Tak ještě. Ještě to druhý, jo? Funguje to, Jirko, pojďte se, funguje nám to. Jo. Tak podejte na mlek a já ho dám tam. No, já ho nevodlepím. Ještě ten horejši, že tam mají kouly. Počkej, tu je a je to. A dáme ho do trouby, jo? Počkej, ona to potom paní přijde. Tak a stačí. Tak jo. Můžu zase jít blíž, aby si se trefila. Ty taky? Tak si vám tady, pak tam se berem. Rozepnu ti bundičku? Jo. Tobě jo. Na, tak ještě. Ohlo, tak tobě jo, nás ukáž. Jo. Aspoň. Tady budou vlastně mamky dělat. Pavouka. Tak, Aničko, hele, ty už máš pavouka. No, protože musel zajít, že babou někdo, co tam šel podívat, on se to druhé nebojí. My tam budeme spolu taky, my jsme tam teď byli, jo? Budeme tam spolu se tím hrát na tým život. A oni tam mají takový kůžák, který jsme báli. No, my tam spolu budeme a takovou se tam mají krásně. Udělej tělo, udělej tělo. Dáme tu těžko. Ne, prej ne. Tancuju falešně? Ano. Mimo rytmus. Mám to nelíbí se mu. Taková slepice. Lepší jak had? Jsi se vyčesala, viď? Nelíbí ta slepice, jak hraje, viď? Mně se ti ta tři. A jste mě za krutým krkem. Zakrkne. No. No. Ještě jsme zatrzáci. I taniny. Taní? Taní. Ještě, že mi vede nás za krkem. Pomalu uradí na sebe. No, líbíš ty. Máme spíš obecně, že se tak já se krásně od přírody, nevím, co ti kovi. Doufám, že mi nekouká ten krajka. Krajka ne. Krajta. Já jsem tady, Bobi, nepojď úplně, že mám Káškovi. Jo? Jirko. A Bohušku, vy ho tady zatím s mamkou udělejte z těsta, jo? Toho pavouka. Pojď za mnou, Jirko.
A za to si teď hlídejte, protože za to dostanete něco určitě. Už ne? Už ne? Jo, tak pohled pro hráčku, když si to od něj zatancovala, to vyžetíráme. Chválně, jestli budu mít ten kříž na zádu. To víš, tam na týpe, co se to učí. Nemám křižáka, tak to nevěříš. Těma nemá už. Ne, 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 takhle to musí být hezky rozhodnutý. Takhle a maluj hezky do toho. Musí to být takhle rozhodnutý, víš? Tati! Tati! Zapojí mi nějaké aktivity. Já se nezapojuju. To je! Ne. Mami, E. Napíšeme E. No krásný, hele, a uděláme křižáka taky, jo? Uděláš mu křiž na zádech? Uděláme tě, jo. Tak, hele, tady máš. Tohle si můžete smít. Tak. Tak jsi to nakonec užil. Tak jak jim řekneš. Nakonec jim řekneš. Nejvíc se mi líbilo pec z pavouky. Jo, jsem líbila. No tak aspoň, že jsi to užil. Máme to, Luko. Dobrý vy. A já jsem na teda do toho, aby by to bylo. Já taky. To je hezký pavouky, to dělá. Už tam dáš trůnky, už ten toho pavouka. Mama! Neutíkejte! Neutíkejte, počkejte!
Děkujeme. My to nejde otevřít. Děkujeme. My bychom si to s dovolením vzali celý.